Ještě jsem u vás nebyla v obchodě. Co tam všechno uvidím? V obchodech pracují prodavačky nebo i prodavači. Informují zákazníky a nabízejí zboží. Máte i obchodní domy? To víš, že jo. Tam si u vchodu vezmeš vozík nebo košík. Dáváš si do něho zboží, které nakupuješ. Kolik chci? Jasně, nesmíš však zapomenout doma peníze. To je jasné. Platíme u pokladny, však uvidíš, jdeme přece spolu. Dobrý den, co vám mohu nabídnout? Jedno pivo. Tady máte. Děkuji. Prosím. Tak co si dáte? Hamburger s hranolkama, prosím. A ještě něco? A pivo. Dobře, hned to bude. Děkuji. Bylo to opravdu dobré. Co říkáš, Ester? No jo, mám řízky ráda a mohla bych jíst pořád. A co si dáte jako moučník? Karle, podívej, mají tady palačinky. Super. Tak si pochutnejte, já si dám jen kávu. Tak co? Bylo to dobré? Moc dobré. Teď musíme zaplatit. Pane vrchní, přineste účet, prosím. Mnohokrát děkujeme za pozvání i za oběd. Příště my zveme tebe. Tak platí.